vítejte u nového videa. Dneska vyšel nový teaser z epizody 9 Elation Euphorie z páté série. Epizoda vyjde 3. listopadu ve středu o 10.10 ráno v českých titulkách o 22.00 v francouzském dubbingu. Pokud jde o další informace, dávám vědět ve videí či v komunitě. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.